Protože na Kubě není vzdělání. I don't know, dog. Já mám bílou fixu, kámo. Wow. Hej, jak se jmenuje? Bang! Správně! Je to správně! Tak. Bankuje se tady. Co jsi to kámen tvého domu. Vítejte u videa nejslabší člen bedtimeu. Jdeme hrát o to, kdo z nás je ten nejhloupější. Tak jdeme si rychle vysvětlit pravidla. Máme tady 6 účinkujících, kteří budou soutěžit proti sobě. Jenomže musí spolupracovat k tomu, aby získali ty penízky. Moderátor si jich bude ptát každýho na otázku, na kterou musí správně odpovědět. Pokud odpovědí špatně, tak prohrajou penízky. Pokud odpovědíš správně, tak získají penízky. Napravo můžete vidět peníze, které se jim sčítají podle správně odpovězených otázek. Pokaždé, když odpoví správně, tak ty peníze budou víc a víc přibývat. Soutěžící také nesmí zapomenout říct si slovo bank. Bank! Bank slouží k tomu, aby si peníze uložili. Pokud soutěžící zapomene před položením otázky říct si slovo bank, a odpoví na svoji otázku špatně, absolutně špatně, tak o peníze prostě přijde. A věřte mi, že v tomhle videu se tohle stane mnohokrát, protože skupinka bedtimeu je plná fakt, že z toho celý a i přesto prostě tady jsme, doteď točíme a musíme se s tím prostě nějak přežít. Já jsem moc omlouvám za moji tuhle momentku, ale potřeboval jsem to ze sebe vyndat, takže už vás nebudu dále zdržovat a jdeme zpátky na video. Tak, máme tu dnešní hosty, který po jednom představíme. Ahoj lidi, já jsem Frank a žiju v Praze, bavíme česky. Dobrý český. Další. Michal. Je mi 23 let a jsem z Prahy. Čau, já jsem Tomáš, je mi 18 a 3 čtvrtě a jsem profesionální mafia boss. Jdi dál, vole, já to sedím. Jdi dál, jsem na to vyser, vole. Čau, já jsem Raul, je mi 22 a já eat ass, bro, I eat ass. What? Bro! Cut that shit. Čus, já jsem Jirka, a.k.a. Georgie, je mi 23 a žiju v Praze. Ahoj! Ahoj, Georgie. Break čau. Čau, jsem Viktor. Čau, jsem Viktor, 23 let, jsem z Prahy a mám rád ponorky a potápění. Čau! Jak už zaznělo, tak každý kolo má 2 minuty a nebudeme nic zdržovat, rovno jdeme na to. 3, 2, 1, jaký rok se Titanic ponořil v Atlantském oceánu dne 15. dubna při své první plavbě v Southamptonu? Počkej, co? V jakém roce se Titanic ponořil? 1912. Hell! Správně, jdeme dál! Správně! Jaký je název vůbec prvního filmu Carry On, natočeného a vydaného v roce 1958? Špatně! Kurva! Jak se jmenuje největší technologická společnost v Jižní Koreji? Nevím. Který zpěvák stál v čele popové skupiny Show Daddy the Weddy z 1970 roku? Mark Anthony. I don't know, dog. Který nyní slavný televizní šéf-kuchař začal vařit v 8 letech v hospodě svých rodičů? V Crickets, v Clevering a v Essexu. Tak to nebude porej. Dál. Který nizozemský hráč Šipek vyhrál na mistrovství světa BDO 2012 v Lakesidu? Country Club, Finley Green, ne 15. ledna. Fun Friendling. Fun Gerven. Fun Gerven. Který? Fun Friendling. Je to samý. Kolik vdechů je lidské tělo denně? Vdechů? Kolik dechů udělá lidské tělo denně? Přesně, do jednoho. 10. 20 tisíc, špatně. Jsem kdo byl premiérem Velké Británie v letech 1941-1946? Churchill. Robert Peel, špatně. Jaký je chemický symbol pro stříbro? To zdravím! Come on, dog. Come on, dog. Musíš dát. Come on, dog. Ne. Maturitu vrátíš, OK? Kamaráde, nemám maturitu, vole. Tak, jdeme na hlasování. Kámo, for real? Já mám bílou fixu, kámo. Ne, ona není bílá. Musíš jí potřepat. Kámo, to bude. Já si, vole. Fuck you, racist. Damn.
Franku, řekni, pro koho hlasuješ a odůvodni svůj důvod, prosím. Tomáš. Protože? Jo. Protože je typek, který je fakt necítím, kám. Fakt je... Bro. You ass, dog. You ass. What's my bad? Nothing personal, dude. Jednoznačně Raul, protože na Kubě není vzdělání. Damn! Biky, protože je furt vyšší jak já, takže... Tak tyhle začíme to... Ale nemocnej, takže se nechce jak... Dobrý, máme tady logický důvody. Tak Raul, pro koho hlasuješ? Tomáš Slaniny. Přepsal, víš co? Protože mě s***a, ty vole. To je všechno. George, pro koho hlasuješ? Já bohužel teda, je mi to líto, ale... Damn! Michael van Gerwen, bro. Ty krávo, to je I'm good. Vicky, pro koho hlasuješ ty? Já hlasu a můj finální verdikt je Tomáš Sonini. A máš se mnou ostatní problém. Jo, ty taky. OK, máme konec teda? No. Tomáši, chci ti oznámit to, že toto byl jenom test. Takže to takhle nikdo nevypadává, takže jsme si hezky vyzkoušeli. Hezky jsme si vyzkoušeli, kdo, co já. Takže víme. Tak, tohle to bylo testovací kolo. Jo, aby si to vyzkoušel vlastně, jak tahle hra probíhá. Tak, jdeme na další kolo, druhý kolo, který už je na ostro. Takže poprosím tady našeho pana produkčního Timofeje Drogina, aby nám tady zadal čas. 3, 2, tak. Tak, Franku, v jakém roce byl vydán film Kmotr? 1908. Který herec získal Oscara za nejlepšího herce za filmy Philadelphia a Forrest Gump? Come on. Nevím, jak se jmenuje! Dělej, zkus to. Dobrý, špatně. George Clooney. Wow. Kolik self-referenčních portrétů udělal Alfred Hitchcock ve svých filmech z let 1927 až 1976? Jejich 35 nebo 37? 37. Správně! Yeah! Který film z roku 1982 filmoví fanoušci velmi přijali pro za zobrazení lásky mezi mladými? Jo, spadlo, kámo. Ve kterém filmu Hugh Jackman hrál jako soupeřského kouzelníka postavy, kterou hrál Christian Bale? Batman. Omlouvám se, je to špatně, to prestiž. Tak. Ve které středomořské zemi se narodil filmový režisér Frank Capra známým filmem Já to báječný život? Itálie. Je to správně! Tak, damn! Který britský akční herec hrál ve filmu Expendables roli Lee Christmas spolu se Sylvestrem Stallonem? Se Sylvestrem Stallonem ještě? Ano. Který britský akční herec hrál ve filmu... Jason Statham. Je to naprosto správně! Který americký herec hrál po boku Kim Basinger ve filmu 9 týdnů? What the fuck? Ještě jedno, prosím. Který americký herec hrál po boku Kim Basinger ve filmu? Schwarzenegger. Jestli nevíš, jaký ne, absolutně špatně. Která bývalá herečka Doctor Who hrála roli Nebul ve filmu Avengers? Motherfucker. Kamale, ty otázky. No jsme ztratili jakoby ty moje prachy. Já jsem nevěděl. A moje taky, vole. Moje taky. Where's my money, man? Where's my money? Správně, vole, jsem odpověděl. Po druhém kole jsme momentálně na 20 korunách. Jsme na rovně, jo. Ano, vydělali jste 20 korun, protože tam řekl správně Bank Viktor, což musíme jako zmínit tady. Oh, wow. Díky Viktorovi máte 20 korun. Wow. Musím být fér tady, jakoby. Tak, Franku! Bohužel, brother, Raul. To je úplně takovou s***u, prostě. Ale to je to fuck. Víš co, vole? Frank, vole. Raul, jsi má boj, vole. Raul, jsi má boj, vole. Tady, kamo, what the fuck? Raul Capo... It's my boy. Raul Capones. A důvod? Smoking cigars. A důvod? Důvod, protože neřek bank. No, dobrý. Přímý skvělý životní odpovědi. Dobrý. Že další nebude, vole. Tak já musím Franka, protože ze třech otázek ani jednou nedal, vole. Bro. You're ass. Já teda taky. Ass! Ass! Jasný.
You gotta say bang, bro. Já si myslím, že sporty nám jdou, takže jdeme na sportovní otázky. Protože jsem tam zrovna, Tak ale, který klub vyhrál finále FA Cupu v roce 1986? Manchester United. Špatně, to Liverpool. Který brankář drží rekord pro získání nejvíce čepic pro Anglii, vítězství 125 čepic v jeho herní kariéře? Petr Čech. Peter Shilton. Kolik gólů ligy skóroval Jurgen Klinsmann za Tottenham Hotspur během sezóny Premier League za rok 1994 až 95. Jo, nebyl naživu, tyhle. 41. Můžeš si vybrat 19, 20, anebo 21. By the way, je to 41 zápasů. ale gólu, kolik z toho dal gólu? 19, 21. Správně! Kdo v letech 2008 až 2010 řídil společnost West Ham United? Bang. Ty musíš před otázkou. Pozdě! Odpověď na otázku. Pozdě. Oh, sorry. Nevadí, okay. Jaká je přezdívka Stockport Country klubu? Stokies. Klobouci, špatně! V jakém roce se Arsenal přestěhoval z Hugh Berry, nevím jak to je, na stadion, Emirates Stadion? 1950. Fucking hell, bro. Franky by to věděl. Kdo byl Sir Alex Ferguson? Co? Kdo byl Sir Alex Ferguson? Tomáš Ferguson. Co jsi to k***e? Jo, počkej, ne, aha. Přidáme ještě minutu. Za tohle tě vyhoděj, kámo. Můžete jmenovat útočníka Sheffield United, který během srpna 1992 vstřelil první gól Premier League v zápase 2-1 proti Manchester United? George Best. Brian Dean, špatně. Neho. Který tým Lanchester hraje své domácí hry v Ewood Parku? Come on, Blackburn Rovers, ok. Který hráč byl vyhozen z týmu Manchester United před minulou sezónu kvůli znásilnění? Mason Greenwood. Právě! Bang! Právě! Yes! Bang! Jak se jmenuje přítelkyně Honzy Michálka? No, já jsem takový bank. No, ty odpovídáš na otázku. No? Celý jméno. Dominik Eladžia. Správně. Bank. Bank. Počkej, když řeknu bank, tak odpovídáš stejně. Odpovídáš, tak můžu odpovědět na otázku, ty kreteny. Jo, hoď to na zem do Kamu, jim to nedošlo ta hra ještě. A ty jsi říkal Tomáš Ferguson. Ale já jsem řekl bank, kámo, já jsem nás zachránil další prachy, vole. Kdo neměl bank, vole? Tohle bolí. A zapamatujte si, proč, koho, kdo co udělal v jakým kole. A odůvodněte i ty kola. Já hlasu pro Raula. Kamo, to je to Já jsem špatně díval. Já bych další kolo hlasoval pro Michala, protože dává úplně random. Dává random. Já tě můžu vyhodit teď, vole. Já tady mám Dripman Georg. A jo. With Jordo. A důvod? Za ten bank, no. A jinak za ty chainy dobrý. Jako ty chainy jo, ale bank ne. Tak mrzí mě to, bro. George. Georgie. Ok. Za ten bank, jak říkal tady kolega, tak... Já hlasu Tomáš za pana Alex Ferguson. Ale to je pravda. To jsi jako by posral, Tak pro koho hlasujeme? Tomáš chce, aby Tomáš šel zpátky na Sicílii, odkud přišel. Protože sir, vole, Tomáš Ferguson nikdy neexistoval. Kámo, já jsem nerozuměl, že tý otázce pořádě. Protože tady každý řve, kámo. Já jsem tam na otázku, ostaň tady hulákaj, kámo. Tady, vole, kámo, já jsem tě zachránil bank, vole, zachránil jsem tě... Ty vole, fakt. Dvacku jsem tě zachránil. Ale kámo, tady to je větší. Aha! Vyšší smysl. Tak, chci jenom říct, že tohle kolo, tak George a Tomáš, tak mají skoro 2-2.
Jo, což znamená, že každý máte 30 sekund na to, abyste odůvodnili, proč byste měli zůstat na další kolo. 3, 2, 1, teď! Easy, kámo, protože jsem šámot, tak můj důvod je, že jsem řekl bang, takže jsem nám zachránil 20. S tím, že minulou odpověď jsem dal správně, čím se nám zajistili další prachy, který Raul pojel. Nevadí, každopádně moje knowledge je větší, než se zdá, možná Ferguson nevyšel, ale další budou... Všechny. Nemá slova. Yes. Bez slov. Nepotřebuji mluvit. Tak já bych měl zůstat, protože ten bank byla sice chyba, ale mám co nabídnout do dalších kol. Vědomosti jsou tady a Sir Alex Ferguson by určitě byly many do naší kapsy, pánové. Takže víte, koho si vybrat. Speech byl velice dobrý. Myslím si, že oba dva to odůvodňovali hodně dobře. Ale bohužel, Tomáš, jdi domů. Sbohem. Ale nejvěrší! Ale nejvěrší! Sorry. Alex Ferguson. Já si myslím, že to bylo celý jakoby... Nahlas! Podplacený. Rekruty. Bez čepice. Myslím si, že Ferguson nevyšel, ale jako prachy jsem utrh, takže... What the fuck, bro? Kalo, co to bylo? Jde, mě zmizel Mike někam. Teďka z toho budou lehký otázky. Děkujeme. Uveďte zemi, ve které se lze tyto orientační body najít. OK? A začneme Mikey tebou. Teď. Michale, pyramidy v Gíze a Velká Sfinga, kde se nachází? Egypt. Správně, 20 korun. Raul, kde se nachází Koloseum? V Římě, v Itálii. Správně! Fuck! Tak, dobře. Kde se nachází Angkor Wat? Kambodža. Správně! Socha svobody! New York! Zemi! Správně! New York! Spojené státy americké! Tak, možná to uznám. Taj Mahal! Kde? Správně. Sydney Harbour Bridge. Jaký zemi? Austrálie. Správně. Jaký zemi se nachází věž Juche? Fuck. Jordánsko. Špatně, Korea. Kde se nachází Water Towers? Water Towers? Jaký zemi? Kanada. Kuwait. Azadi Monument. Jaký zemi se nachází? Kdo? Azadi Monument. Indonésie. Špatně, Irán. Stonehenge, země. Stone co? Stonehenge. Německo. Dajum! Tak, za to jdeš pryč, kamaráde. Tak, špatně, je to Velká Británie. Prosím, další otázky. Uveďte rok, ok? U těch to bude odpovídat na rok. První univerzita založena v Bologni, v Itálii. V jakým roce? 1178. Těsně vedle. Konec první světové války, Viktore. 1918. Správně. První antikoncepční pilulka pro ženy. 1994. 60. Tak poprosím vás, abyste všichni na papír začali psát jména osob a důvod proč. Je to jasný tady? Vezu George, protože nám ztratil prachy. Sice mám trefil univerzitu, ale ztratil nám prachy. Že tím pádem... George prostě no. Toho slepýho tady vpravo. Proč ho? Tady vpravo. Proč? A důvod? Protože hlasoval za mě dvakrát předtím a mě to štěl. A jdeš pryč, kamo, jdeš pryč. Jsem hlasoval. You gotta go. Je to dobrý důvod, George, pro koho hlasuješ? Toto kolo to bylo velmi těžký, protože kluci předvedli výborný výkon, ale bohužel Stonehenge, sorry. Ale jo, má... Stonehenge, Raul tady ukázal... Ale jinak... Come on, ne! Raul ukázal znalosti dvouletýho dítěte v tomhle kole. Počkej, já jsem tomu nerozuměl akorát. Stonehenge? Jak to vypadá?
I don't know, bro. Jo, Stonehenge. Jo, Stonehenge. Stonehenge, no. Stonehenge. Stonehenge, amigo. Stonehenge. To musím říkat jinak ve španělštině. Mám jako důvod, jo. Jak se říká španělštině? Las piedras de tu casa. Kecá. Las piedras de tu casa. Ty to si kecáš, kámo. To musím říkat. Kámen z tvého domu. Kámen tvého domu. Řekně to já, protože kámen tvýho domu je prostě stupidný, vole, je vidět, fakt je vidět to, co říkal Tomáš, se potvrdilo, že vzdělání na Kubě není, takže... Co říkal já? To říkal, promiň, majte. Já jsem nemocnej, víte. Vypadí. Co jsi to dělal? Raul, já se tě omlouvám, ale pro tebe tady to hra končí dneska. Rozumím. Já si myslím, že to bylo riknutý ze začátku. Až mě chtěli vyhodit a... Čtvrtý kolo. Ještě nevíš tak rolo. Já jsem zjistil, že vy vůbec nedáváte otázky, co vám dávám, takže to musím jako fakt jít na školáka. Ne, počkej, teďka bude prostě, jakou barvu má zebra nebo něco. Jdeme, blížíme se k finále. Michal, začneme znova tebou. Doufám, že ti to tenkrát půjde líp než minulou hru. 3, 2, S, 1, teď. Michal, jaký je hlavní město Portugalska? Lisabon. Správně. Bank. Správně. Kolik vdechuje lidské tělo denně? 20 000 krát. Správně! Bank. Vamos. Správně. Co je celý jméno panenky Barbie? Sej sam. Margarita Pedrazo Barbie. Byla to Barbara, ale děkuju. Barbara! Close enough. Alright. Co je povolání osoby, která se jmenuje Al Capone? Mafián. Správně. Spanish. Správně. V jakém roce byl vyroben první nákladní vůz tanku? 1945, 1947, anebo 1949? 45. 47, nákladní vůz tanku, ne tank. Špatně! Pojď! Tak jdeme dál. Který herec poskytl hlas pro postavu Nemo ve filmu z roku 2003? Hledá se Nemo. Který herec? Dwayne Johnson. Který vězeň? Který vězeň, označený jako nejnásilnější vězeň v Británii, byl předmětem filmu z roku 2009? Tom Hardy. Jak to? Jak se jmenoval jsem to? James, vole... Aspoň film, název filmu. James Bond, vole? Bronson, špatně! Který film z roku 2008 v hlavní roli Christian Bale má tuto citaci? Věřím, že tě nic nezabije, prostě dělá... Ten prostě... Přesně tak! Správně! Americká herečka, která hrála roli šéfa tokijského podsvětí Oren Ishii v Kill Bill 1 a 2. Jak se jmenuje? Herečka. Americká. Já nevím. Já jsem zapomněl jméno. Ne. Extrémně hot. Stop. Lucy Liu. Měl jsem o ní crush jak svině. Ne, pomalinku přemýšlejte, pozorně. Zapamatujte si, kdo řekl bang, kdo neřekl bang, kdo řekl špatně odpověď. Jenom chci říct... Máme dopsáno? A ještě jenom chci zmínit to, že toto kolo bylo chytrý hlasovat pro osobu, která je podle vás ta hloupější z té trojice, z toho důvodu, že pak se jdete do náhlé smrti. Chytřejší, ne? Hloupější. Když do náhlý smrti, chceš vyhrát hloupého páku? No, tak hlasuješ pro chytrýho, abys měl soupeře hloupého. No právě, to jsem myslel tak. Tak jedem. Michale, řekni o důvodní. Na Supra Viktora si odpověděl na mý nejméně otázek správně. Alright, to je snad poprvé, co někdo řekl fakt důvod normálně. Já souhlasím tady s Michalem, že Viktor odpověděl na nejméně otázek správně a proto hlasuju pro Michala, protože jsi Viktor pro finále. Plot twist. Wow. A já hlasuju pro Michala, protože hlasoval pro mě. Takže to je jednoduchý.
To jak jsi to věděl, že pro tebe budu hlasovat, vole, co se nebo hlasou teď? Podle, podle toho luku, podle toho luku. Ty jsi ukázal mě, vole. Jo, podle toho luku jsem. On zahodil tuška, takže to nepřepisoval. Tohle bylo rozhodně rignutý. Tohle kolo bylo jednoznačně rignutý. Tak Michale, moc se ti omlouvám. Ale já jsem mi dokázal, že jsem nejchytřejší z té trojce, takže jako... Ne, get your ass off the camera. Michale, poprosím tě, vrať se zpátky, odkud si přišel. Nechci, jsem naprosto zklamaný, protože já jsem měl velikou šanci vyhrát, ale teď ty dva se proti mě spolčili. Ty dva se proti mě spolčili a jsem z toho stál zklamaný. Dobrý, to už nás nikoho nezajímá, s bojem! Vrať se domů. Vy jste se chtěli líbat, ne? Tyhle, takže dostali jsme se do finále, máme bance už nějaký penízky, který přijdou do kapsy jednoho z těch finalistů. Poprosím Viktora tvářit se normálně pro diváky, ať se neleknou a neodejdou. A jdeme do finále. Tohle finále se bude hrát jako náhlá smrt, neboli taky styl penalt, kde budu se každýho ptát na pět otázek. Kdo odpoví nejvíce odpovědí správně, vyhrává to, co máme v bance. Tak, bankuje se tady. Tak George, začínáš. 3, 2, 1, chceš stranu. Teď! Tak, Viktore, kde hraje americký baseballový tým Tampa Bay Rays své domácí hry? Tady to není čas, by the way. V Tampě. Paul Tropicana. Poprvé se konalo v roce 1907, ve kterém sportu je Waterloo Cup napaden. Jak byl ten konec? Já jsem to úplně nedebilní otázku. Moderátor neumí česky, poprosíme výměnu. Ještě jednou! Někdo, kdo umí česky, ještě jednou! Tak, znova se ptám, jo? Kdo byl v roce 2001 BBC sportovní osobností roku? Třeba to je dlouho. Tehda, ty vole, co tam bylo? Řeknu... Russell Crowe? David Beckham. Russell Crowe. Kde? Sportu, hele, vyhrá Oscara. Viktore. A to byla sportovní. Ale tohle je BBC, takže jsem asi jako Burton to bude. Russell Crowe, myslím, že je z Burton. Jo, a Russell Crowe je British. Je British. Tak, kdo? Kde se v roce 1930 konaly hry společenství? Hry společenství? Ano. Jaký zemi? V Německu. Kanada. Určitě ne na Kubě. Tam dále. Georgi. Kolik hráčů je v týmu water, vodní polo prostě? Kolik hráčů hraje vodní polo? V poli nebo celkem? V týmu. V týmu. V poli 7, ale v týmu 12. Uznávám ti první odpověď, je to 7. Říkal jsi to správně. Na to jsem se ptal. Neil Adams, ve kterém sportu je známý? Neil Adams. Ano. Ve vodním polu. Judo. Špatně. Kamu, kde to bere tady ty otázky, ten moderátor? Já už, vole, jsem trošku v rage. Která země vyhrála World Cup v roce 1982 ve Španělsku, když, přidám info, porazila tým Německo 3-1? Ve fotbale počítej, že to je 82. Ve fotbale. Argentina. Víš na to odpověď? Na co? Který tým vyhrál v roce 1982 World Cup ve Španělsku? Já vím. Brazil. Itálie. Babečci! Babečci! Jaký tým vyhrál Super Bowl v americkém fotbale? Aha. V letech 1993, 1994 a 1996. Který tým? New England Patriots. Dallas Cowboys. A byly takhle dobrý? Tak jdeme, blížíme se k finále, jenom chci zmínit to, že pokud odpovíš správně, tak si vyhrál tuhle soutěž.
Můžeme jít dál. Teda teniska vyhrála v roce 2012 Ladies Australian Open. Porazila tenistku Marii Šarapovou. I'm gonna go with Serena Williams. Viktoria Azarenka. Damn! Hello, víc nahlas. Tak, Viktore, já dám otázku pro tebe. Tohle otázka je finální odpověď. Je ti to jasný? Můžeš buď remizovat a jít dál, anebo vypadnout a jít domů. Viktore. Jo? Jo, vole, jo, poslouchám. Kolikrát byli Patrioti ve finále hře Super Bowl? Je to číslo mezi 10 a 15. Mám přítel na to, mám nějakou možnost nápovědy. Nejsme milionáři, to není milionář. 10 až 15, může to být 10, může to být i 15? Ano, je to 10 až 15. Ty vole. 14krát. 11, špatně, vyhrálo Josh tuhletou hru. Gratulujem. Kamu jediná. Já jenom bych se chtěl vyjádřit na kameru. No. Že ty otázky byly proti mý osobě. A že tohle video jako takový bylo proti mý osobě a chtělo to spochybnit moje znalosti všeobecně. Jak to mám říct já? To je něco pro moderátora, aby si něco vzal. Jenom chci říct to, že jsi jediný, kdo kdy koukal na nějaký zápas amerického fotbalu tady, jo. Já děkuji klukům za pozvání a... Jsem v poradě, Naposledy, naposledy, jo. Jsem tady naposledy asi, očividně. Bohužel už asi tady nikdy nebudeš, ano? Bych je zas porazil. Poprosím kluky, podejte sportovní ruku tomu, kdo vás porazil, tak díky moc, díky. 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 To je na sraně, kámo. To je na sraně, kámo. Zopakujem někdy. Řeknutý. Tak děkujeme, protože jste si kuchali a... Outro.